Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním streamu a hostem je Martin Kabrhel, matematik, podnikatel, bývalý hráč pokru a podnikatel ve firmě například Ematic dneska, o které se tak budeme bavit. Ahoj. Zdravím tě, Sando, ahoj. Já jsem se o tobě dočetl, že ty seš prý přísně racionální člověk. Definoval bys se jako přísně racionální? Kde ses to dočetl? No, to jsou nějaký takový zdroje. Já si myslím, že já mám nějaké hodnoty, podobně jako jiní lidi mají nějaké hodnoty a racionalita je určitě jedna z těch top hodnot pro mě, takže neřekl bych slovo přísně racionální, ale určitě jsem hodně racionální člověk. Oproti jako populaci bude platit, že extrémně racionální. No a mě právě jsem přemýšlel, jak jako se ti tak, to zní blbě, jako jak se ti žije, jo? Tady mezi lidma, kteří jsou většinou iracionální, jo? Když člověk sleduje internety a všechno, tak je to všechno plný emocí a tak. Určitě no. No platí, že já jako emoce mám, jo? To jako si lidi mysleli, některý lidi mě si mysleli, že jsem jako mimozemšťan nebo robot, ale jako to nebudu teda komentovat, já to teda ani nebudu potvrzovat ani vyvracet, ale ne, platí, že ty emoce mám a co se týče toho, já s ním umím nějak docela dobře pracovat, protože je pro mě přirozený v situaci, kdy mě nepomůžou, je jako umět vypínat nebo prostě nedávat jim tu váhu. To znamená, když prostě mám čistě jako no, spočítatelný racionální rozhodnutí, tak se jako nenechám ovlivnit nějakým tlakem. Jo, takový ten prostě lidi mají různý pressury, třeba v tom pokru to hodně, že prostě padá tíha, že teď, když udělám nějakou chybu, tak to bude stát spoustu peněz, ale i v běžném životě a umím docela dobře odfiltrovat prostě tyhle ty vlivy. No. Určitě výrazně lépe než ostatní lidi. Řekl bych, že je to určitě jako pozitivní skill. Samozřejmě má to pak teda i tu odvrácenou věc, že třeba občas v nějakých situacích se budu chovat socially jako awkward, že jo, nebo něco podobného, někdo si bude myslet, že teď už jako spíš méně, to je už to trochu fejku, už jsem se naučil fejkovat, že můžu být trošku jako mimoň, ale myslím si, že to je obecně jako hodně pozitivní skill a je to určitě jeden ze zdrojů toho, že třeba ve věce, který dělám, tak jsem nějak minimálně relativně úspěšný. A ono se to asi týká tohle stojí pokru, ty jsi byl profesionální hráč pokru a taky jsem se dočetl, že si prý na pokru vyhrál 200 milionů v přepočtu na naše peníze, takže jsi byl úspěšný hráč pokru. A mě by zajímalo, když takhle jako máš tenhle ten skill, tak během toho pokru, tak co je pro tebe důležitější, nějaká jako ta analytika racionální na pozadí těch karet, anebo právě to pozorování těch emocí a analytika těch emocí? No, jako nemůžeš věřit čemu, co se někde dočteš, ale jinak jako, je pravda, že pokr jsem nějak hrával, už je to jako dlouho, co bych řekl, že jsem ho hrál profesionálně, nebo prostě když jsem ho hrál profesionálně, ještě jsem tam občas něco zahraju, vlastně nějaký takový ty velký věci, co se někde po světě konají. Teď s tím covidem to bylo ještě víc omezený a měl jsem třeba lepší věci na práci, ale zpátky k tomu, pokr je prostě nějaká hra, která je o kombinaci, tam určitě hodně pomáhá, když člověk jako umí nějak počítat a analyzovat věci, což je nějaký skill, kterým budu dostatečně dobrý nebo hodně dobrý. A co se týče toho čtení těch lidí nebo prostě získávání těch informací, jo, to je prostě na dlouhý povídání, nevím, jak naše diváci jsou pokrově zdatní nebo ne, ale platí, že prostě tam člověk musí být takzvaně good enough, jo, a když jsem to prostě se snažil hrát na té nejlepší úrovni, tak jsem v tom byl určitě nějak dobrý, ještě pořád v tom jsem dobrý, ale budou třeba určitě lepší lidi, kteří mají, řekněme, nějaký skilly, který se hodí pro lidi, co pracují pro FBI a čtou prostě tely a když si tady teďka hraješ s tou tuškou, tak se určitě dá říct, jako, že to něco znamená, jo, a on to má jenom nějaký pravděpodobnostní rozdělení zase, jo, protože to může být různý fake tell a takovýhle věci, ale určitě platí, že i v tomhle jsem byl nějak dostatečně dobrý v tom pokru, protože to je nutná součást. Co tím myslíš fake tell? Fake tell. Jo, fake tell. Jo, že prostě, jo, když člověk teda konkrétně třeba v tom pokru a platí to i v nějakých prostě vyjednáváních, já nevím, když prostě bude někde nějaký biznisový jednání a tak lidi prostě se snaží jako nějak působit a spousta lidí teda se snaží působit tak, že jako mají nějaký cíl, který chtějí optimalizovat nebo maximalizovat, třeba v tom pokru je teda, aby když mám tu dobrou kartu, aby mě ten člověk zaplatil ty čipy a naopak, když teda blafuju, tak aby ty karty zahodil, takže se mu vlastně snažím jako poradit, co by měl udělat, ale jako s nějakou reverzní psychologií, že jo. A teďka jde o to, jo, je to nějaká leveling game a jde o to, kdo to prostě zvládne lépe tuhletu úlohu a kdo jako dosáhne lépe těch cílů, jo, v tom pokru teda zjednodušeně zpátky, tam je to o tom, že když opravdu jako třeba člověk je nervózní, jo, když, tak může být nervózní z mnoha důvodů, například protože se teda těší, až mu někdo zaplatí, jako protože má tu dobrou kartu a nebo blafuje, tak mu to tady někde naskakuje a půzuje mu žíly, ale je to prostě o nějaký, jo, o nějaký pravděpodobnostní analýze toho, co kdo často dělá a podobně. Ale třeba kdyby, já nevím, jestli jsi někdy hrál pokr,
Ale hrál, kdybys, no. Jo, a nějak, asi tak nějak amatérsky bych se typnul, nebo no, nevím, jasně, jo, v prostě, no. Prostě platí, že kdybychom asi spolu hráli pokr, tak rovnou řeknu, že by mě jako výrazně pomohlo to, kdybych tě u toho viděl. Jo? Kdybychom hráli online, tak bych měl nějakou výhodu, protože tu hru umím lépe, jako technicky a tak dále, ale kdybychom prostě hráli live, tak určitě platí, že bych jako brzo zjistil, jako, jaký jsou ty tvoje tendence, když takzvaně jako blafuješ a naopak ne, jo? Jak to je, ale samozřejmě ty pak se můžeš zkoušet různé věci, že jo, prostě když si budeš nervózně hrát s tuškou, tak nejdřív to bude blaf, ale pak se to někdy změní, protože si všimneš toho, že já to čtu a podobně. Takže tohle to jsou nějaké jako věci, které souvisejí s teorií her a je to samozřejmě zajímavý, ale vlastně teď nevím, jaká byla otázka. No, jsem v tom nějak dostatečně dobrý, no. Jsem v tom nějak dostatečně dobrý. Ale to znamená, že kromě toho, že to musíš číst, tak teda to musíš i, jak jsi řekl, fejkovat. Mm-hmm, určitě. Takže musíš být trošku jako herec vlastně. Určitě, určitě. Jako ve výsledku. Jo, různý lidi to dělají různě, třeba jako v tom pokru teda, když už jsme začali tím, tak v tom pokru je to tak, že ty jako je velká skupina hráčů, třeba těch jako rozumnějších, lepších, kteří u toho sedí jako sochy, jo, a nic neříkají a podobně. Brýle, kapuce, jo, sluchátka. Jo, teoreticky přesně, jo, ještě nějaký jako šály, brýle, kapuce, aby jim nebylo vidět, že jim tady pulzuje tepna nebo něco podobného, nebo podobné věci, jo, což samozřejmě je teda nějak povolený a podobně. Pak jsou ty, kteří se teda nezakrývají, dělají to taky, a pak je nějaká menší skupina hráčů, kteří se snaží přesně dělat tyhle ty různé fake tale a podobné věci. Já mezi ně spíš asi patřím, protože já třeba u té hry jako poměrně nestandardně hodně mluvím, jo, což má teda několik důvodů, jo, ale jeden z nich teda může být, že i vlastně pak velmi, myslím si, že to je, že spíš v tom zase vyhrávám, že to je pro ty lidi velmi složitý. Ale samozřejmě vystavuju se tomu riziku, že někdo zase schopnější, chytřejší to přečte, jo, co tím myslím a podobně. Hele, tady ten skill, jako schopnost číst takhle lidi, tak doslova hodí se ti to i v běžném životě? Jakože třeba seš schopen podle tebe rozpoznat třeba líp než průměrná populace, když ti někdo lže? Mm-hmm. Myslím si, že ano. Myslím si, že v tom nejsem nějaký úplně, jak říkám, jako v nějakém úplně top kvantilu jakoby na světě. Jo, lidi říkám, co budou specialisti, kteří pracují v FBI nebo v nějakých podobných jako takovýchhlech servisech, tak prostě v tom budou ještě lepší, protože vlastně nedělám nic jiného. Já teda v tom životě dělám víc těch věcí, takže teďka jako v tom nic nestuduju, ale ten pokrm mě opravdu v tom dost dobře vycvičil a řekl bych, že speciálně, když to vezmu v určitý populaci, že normální lidi prostě se nějak chovají a přesně, jo, je to takový to, jo, ten první stupeň je, že prostě, když chci něco jako říct, tak udělám ten pravý opak, to je takový ten level 1, což dělá fakt velká většina lidí, když se snaží něco zahrát, tak jako dělají ten opak, jo, to je takový ten level 1. Tak velmi dobře jako umím poznat, on to souvisí zase i s odhadem nějakého, řekněme, intelektu nebo prostě s tím, jak toho oponenta člověk odhadne a vlastně uhodnout ten level, na kterým je. Takže myslím si, že v tom budu mít určitě výhodu oproti běžným lidem. Když člověk lže, tak závisí jako to, jestli umí lhát na intelektu? 100%. Je to inteligence. Určitě je to korelovaný, jo, je to korelovaný. Co to znamená, když někdo bude mít velmi vysokou inteligenci, prostě geniální lidi, nevím, prostě IQ 150 plus, prostě tyhle ty lidi budou jako to, že ty jsou obecně hodně schopný, tak se umějí i naučit dobře lhát. Jo, takhle. Jo, jako pomůže ti to. Inteligentnější lidi prostě lžou lépe statisticky. Jo, ne, že já teda mám takový, já bych to nazval až lík, nebo prostě možná nějaký fetiš obsesy, že jako já fakt mám rád inteligentní lidi, jako baví mě inteligence, prostě rád se bavím prostě s chytrýma lidma a rád s nima spolupracuju, ale řeknu to tak, že obecně inteligentní lidi jsou jako dost dobrý v hodně věcech, které třeba jako nesouvisí s tím, že třeba neumějí střílet z luku, jo, samozřejmě tam taky bude fungovat, že když mám nadání na lukostřelbu a ještě jsem chytrej, tak budu střílet líp než ten, jo, prostě obecně ta inteligence hodně pomáhá a v takových jako věcech, kdy prostě se učím, vlastně co je inteligence, schopnost učit se efektivně nové věci, přijímat dobře informace, analyzovat je a podobně, takže určitě i jako na takový skill, jako třeba naučit se kvalitně lhát, tak inteligence pomůže určitě. Hele, a jak poznáš člověka, jakože je inteligentní? Mm-hmm. To je dobrá otázka. Já ti řeknu kontext, protože spousta lidí, nebo často lidé o jiných lidech říkají, že jsou inteligentní, třeba jenom na základě toho, že ti lidé jako zní moudře, jo? Ale to třeba vůbec nemusí znamenat, že určitě, inteligentní. Určitě, určitě. No, jo, znít moudře, je přesně, to je jiný skill, jo, to člověk se, nechci říct, naučí fráze, ale třeba má i nějakou životní zkušenost a podobně, ale teď já myslím, jo, já tomu vždycky říkám na nějakých, třeba když se bavím i s nějakýma potenciálníma budoucíma kolegama, tak vlastně se mě zajímá poměrně hodně taková ta, já tomu říkám logical slash jako raw intelligence, taková ta vrozená, jo, kterou si každý člověk dostal nějaký karty při narození, jo, musím teda říct, jako není to vůbec spravedlivý, jo, ten svět vůbec není spravedlivý, někdo dostane prostě SA, někdo dostane prostě jako osmičky, nebo jak to mám říct, jo. Ale prostě, s dvěma SA můžeš prohrát. Přesně tak, jo, lidi, jako, jo, že jo, spousta lidí prostě
trošku teda uhejbám z té otázky, ale malinko do filozofie řeknu takovou docela zajímavou věc. Jo, prostě spousta lidí běduje nad tím celý život, třeba, že nemá tak dobrý karty. Jo, samozřejmě je fajn mít ty dobrý tu startovní kombinaci, ale je to hodně o tom, co s tím člověk udělá, jakoby, jak to rozvíjí. A ta otázka, dneska je vidět, že už jsem unavený, to teda musím říct. Ta otázka byla jaká, na kterou jsem chtěl odpovědět, pardon. Tak teď si nespomenu ani jeden. Tak aspoň to bude vtipný. Tak na co byla otázka? Mm-hmm. Ta otázka byla o inteligenci, jestli poznáš jak to poznám, mm-hmm, jo, a taková ta moudrost, jo. Takže moudrost je spíš takový jako naučitelný skill, bych řekl, ale ta raw logical intelligence, taková ta, co se dá se říct jednodušeně, jako měří, jo, ona se nezměří to úplně dobře, ale řeknu v testech Menzi, když se jako změří a člověku říkám, jo, člověk z těch 30 otázek jich 30 vyplní dobře, což je jako, že teda bude mít, nevím, jo, někde to IQ nad těma 160, nebo jak to mám říct, jo, tak tyhle ty lidi prostě toho nejde fejkovat moc dobře. Jo, to se nedá naučit. Jo. Mm-hmm. Takže to je vlastně to, že ten člověk dostal rozdaný karty v tomto smyslu, kdežto působit nějak moudře nebo něco takového je nějaký naučitelný skill. A k té otázce, kterou jsem si teda vzpomněl, jak já to poznám nebo to, řekl bych teda, že mám hodně zkušeností, už jsem toho dost absolvoval, jako, jak bych to řekl, bavím se s hodně, řekl bych, obecně i jako chytřejší částí populace, obklopuju se těma lidma a řekl bych, jo, mě se hodně se mě teďka líbí taková věc, kterou říkám, že když jako ten člověk nemá potřebu nic moc fejkovat, mluví hodně na rovinu, třeba to souvisí i s tím, že mluví rychle, tak je to typický znak, že jako vlastně hodně jako neuže, jo, snaží se prostě být to a je dobře, hodně dobře to kroluje. Ty lidi vlastně co vědí, že jsou schopní, mají nějaký jako dar, třeba ho i rozvíjí ten talent, tak jsou vlastně i takový jako přímý a řekl bych teda, že jak to poznám, hodně zkušenost, jo, hodně zkušenost. Samozřejmě třeba když beru nějaký uchazeče, tak dávám jim různý testy taky a takový věci. Jo, prostě je to samozřejmě fajn vidět, že když někdo má prostě skóre kvantil 98%, někdo 72%, tak ten 98 spíš to bude platit. Jo, není to všemocně, ale pomáhají i takovýhle věci, ale i z nějakého rozhovoru, z toho, jak člověk je prostě bystrej. Jsou třeba i extrémně inteligentní lidi, kteří jako neumějí reagovat velmi rychle. Jo, mají třeba různé složky inteligence jsou a třeba rychlostí inteligence, což třeba je nějaká část. Že je někdo inteligentní, ale pomalu. Jo? Mm-hmm, ano, jsou takový lidi. Já jsem třeba opak, jako, jo, u mě je to jedna z těch nejsilnějších složek, že prostě mě rychle kreativně napadají věci, takže jsem na tím opačným polu, ale jsou i takový jako introverti lidi, kteří jako třeba můžou působit trošku, jo, takový, jak se dělají ty filmy o matematicích, většinou to jsou takový, že jo, buď blázni, nebo jako, jo, je to samozřejmě hodně daleko od reality, že ty lidi jsou prostě autistický, nebo jak to mám říct, jo, prostě takový mimo, tak i takový lidi jsou, ale hodně se to dá poznat i z toho stylu komunikace, pokud ten člověk není vyloženě uzavřený. Mm-hmm. Jenom suvka, ty jsi mluvil o té rychlé mluvě. My máme jako s komunitou takovej fight o rychlosti přehrávání, já nemám rád, když někdo zrychluje rozhovor, jo. Mm-hmm. Že dámy a pánové, tento rozhovor si nezrychlíte. Jako, prostě. Ale teda dneska se zatím snažím mluvit pomalu, daří se mi to, doufám, nebo? Je to v pohodě, za mě je to v pohodě. Jo, daří se mi to, tak je to dobrý. Ale říkám, je to tím, že jsem přišel unavený, takže je to dobrý. Hele, prozradím teď něco z našeho včerejšího telefonu, doufám, že nepropálím jako nic, co jsme se nedomluvili. Ale ty jsi mi řekl včera do telefonu, že s tebou chce pracovat skoro každý. Nějakou takovou z fráze. Mm-hmm. A já jsem si říkal, jestli to myslíš jako for nebo ne. Jak jsi to myslel? Určitě jsem to řekl na sásce, já jinak jsem hodně vtipný, takže používám hodně na sásky. Akorát teda lidi neumějí poznat, jestli to jako jestli to myslím vážně nebo ne, což jako je taky nějak součástí strategie. Ono, jo, zase tady tím se třeba taky dobře testuje inteligence, jo. Když člověk jako leveluje nějaký jako leveluje třeba humor nebo nadsázku, tak vlastně jestli se ty lidi takzvaně domluví, jestli jsou na podobný jako rezonanční, jo, jestli to je mimoběžný, jo, já nevím, třeba já znám nějaký lidi, se kterými prostě já vlastně se vůbec neumím domluvit, prostě protože mluvíme úplně jiným jazykem, jako, jo, a není to, že bychom teda nemluvili česky nebo anglicky, jako, jo, mluvíme stejným jazykem jako, jo, by definition, ale je to opravdu, že si moc nemáme co říct a je to opravdu mimoběžný. Takže když pominu tenhle ten efekt, tak určitě platí, že takzvaně lidi, který, jo, já většině lidí, jako jsem moc hostejnej, jo. Mě lidi mají spíš jako, že si mě jako oblíbej a vlastně si říkají, že to je docela cool, takovýhle blázen, anebo si jako řeknou, no to je fakt moc velký blázen, to se mi nelíbí, jo. A pokud je to teda ta první skupina, tak většinou to souvisí s tím, že teda to je nějak inspirující a zajímavý se bavit a jako to určitě si myslím, že platí a s tím teda souvisí, že pokud třeba já mám zájem s někým spolupracovat, tak on většinou teda má taky, nebo jim řeknu nějaký důvody, aby měli zájem a tak dále. Takže jsem to myslel částečně v nadsázce, určitě, tak jak jsem ti to řekl, tak je to nadsázka, ale platí, že
platí třeba, že když já bych rád někoho třeba dostal do nějakého ze svých projektů, tak se mě to spíš podaří. A jako neříkám to teď nějak, jako, že to je úžasný, ale prostě to tak je. Potkal jsi někdy člověka, který jako vůbec neměl smysl pro humor, že vůbec? Určitě no. Mimochodem, jo, je to. To já si nebudu tady jmenovat, i když jako nikomu to moc neřekne. Je takový pokrový hráč, jo, lidi, co hrajou poker, tak určitě ho znají. Je takový pokrový hráč, který teda určitě má, jo, prostě je geniální, má nějaký sklony určitě taky, jo, k nějakému, nevím, no, ADHD, nebo já nevím, jak se to přesně jmenuje. Jo, prostě je ujítlej a on opravdu prostě jako, už se zlepšil, ale když jsem ho znal, my se známe, nevím, 10-15 let, tak prostě byl na levelu, že já jsem udělal jenom jemnej vtip u stolu, který všichni ty, jo, jako relativně rozumný kluci u toho stolu pochopili a on prostě třeba za minutu řekl, jako, no ne, ale to není pravda, nebo něco, jo, ale prostě, jo, úplně genuine reakce a je to to, jo, je to tak, no, takže určitě existují i velmi chytrý lidi, kteří prostě jsou úplně jako suchý, úplně bez humoru a on se to třeba naučil, jo, přesně protože má tu vysokou inteligenci, tak se vlastně, jo, samozřejmě byl úplně kdysi socially awkward, mnohem víc než třeba já ještě a vlastně vylevoval se a dneska jako, dneska se s ním dá mluvit normálně, furt divný, ale je to v pohodě. Já vám social skill se dá naučit, ale z mojí zkušenosti tak je to potom energeticky vyčerpávající hodně pro člověka, který to má naučený. 100%. K tomu teda řeknu, že já mám opravdu hezký život v tom, že už jsem tak nějak jako rezignoval, že já naštěstí mám výhodu, že mě jako neživí to, jak vypadám, nebo jako moje image není pro mě úplně zdrcujícně důležitá do nějakého, řeknu, mainstreamu nebo něco podobného, takže vlastně nepálím energii na to, že bych si dával pozor, jak působím socially awkward v různých situacích a když jako někdy to nevyzní můj prospěch, nebo si někdo řekne, ježiši, to je divný, nebo tak mě to vlastně nechává docela chladným. Jo? Zase to mám teda natrénovaný z toho pokru, kde já jsem byl třeba takovej vlastně jako, no, říkám, že mě měl jako v tom pokru skoro každý rád, až na těch 90, nevím, 8% nebo kolik, jako jo, dělám si z toho takové graci a prostě platí, že jo, a to teda, jo, trošku to zase je to nadsázka, přáním to určitě to nebylo takhle extrémní, ale pro spoustu protihráčů jsem byl neoblíbený kvůli různým důvodům, například protože tu hru hraju hrozně agresivně, dobře a ono je to nepříjemný se mnou sedět. Já bych se sebou taky nechtěl sedět u stolu, jako ne kvůli tomu, že tam říkám třeba nějaký vtipné věci, ale kvůli tomu, že nerad hraju s dobrýma hráčema. Jako jokuješ, jo, během pokra. Jo, jako jo, prostě, no jasně, prostě mluvím a někomu se třeba nemusí líbit a tak, ale obecně je to takhle, takže takhle chci říct, jo, kdybych si měl dělat starosti ve svém životě tím, co mě lidi říkali, nebo nějaký rumors, nebo i jako nějaký věci, který to, tak vlastně bych nedělal nic jiného, takže já jsem vůči tomu poměrně imunní a tak je, vždycky říkám, je extrémně složitý mě urazit, jo, vlastně se to skoro nikomu, kromě vyloženě mých blízkých lidí kolem, tak se to prakticky nemůže nikomu podařit. A měl jsi to takhle jako vždycky, nebo se k tomu nějak musel dostat třeba věkem, zkušenostma? Aha. Určitě platí, že spoustu svých skillů, včetně tady toho, tak mám jako, tak jsem ten lucky winner, že spoustu toho mám dost vrozenýho, ještě jsem to řekl bych jako některé ty věci dostal do extrému, že jsem to ještě rozvinul a naopak některé, které považuji za chybu, jako je třeba perfekcionismus nebo nějaký mikromanagement, tak pracuji na tom, abych je omezil, ale prostě většinou ty věci mám hodně determinovaný. No. Mm-hmm. Perfekcionismus je strašný. No. Je to speciálně strašný, když člověk už nedělá jako malý projekty s málo lidma, ale prostě to a chce, aby všechno bylo to, nemůže pak moc dobře delegovat. Tak, takže s tím jsem nějak bojoval, řekl bych docela úspěšně. Řekl bych, že už jsem v tom dobrý, moje kolegové by řekli, že ne, ale to oni. Takže nejseš ten šéf, co zavolá tady developerovi a bude s ním řešit barvu tlačítka na webu. No, tak to určitě ne, tak v takovémhle extrému, to zase souvisí s tím, že takhle hloupej nejsem, abych to jako řekl, ale jo, je prostě spousta úrovní, jak říkám, třeba i moji jako kolegové z top managementu, třeba nějaký, já nevím, sematiku nebo z jiných projektů, tak by prostě řekl, že určitě platí, že někde jsem moc jako perfekcionistický a podobně. A je to pravda, ale snažím se s tím bojovat, a je to výrazně lepší. Už ten stav je jako OK. Ty jsi to zmínil, ty máš vlastně firmu Ematic, která se věnuje analytice, ještě si ji probereme do detailu. A já jsem koukal na váš web dneska a vy tam máte asi 6 jako pozic, které hledáte. Všechny z nich v sobě obsahují nějaké slovo develop něco, front developer, back developer. A kdyby náhodou třeba někdo se jako rozhodl, že s tebou chce pracovat a přišel by na pohovor, tak na co se budeš ptát na pohovoru? Jak budeš pohovory, jako aby si zjistil, jestli je to vhodný kandidát? Tak jo, tak teď hlavně jako, že jo, teďka, jestli je to teda live, tak teď mají zbystři ty lidi, že jo, on to musí je monotónní, abych to taky neposlouchal moc toho, občas jsem to někdy poslouchal, tak teďka, ať všichni zbystři, to je pro mě důležitý. Dáme a pánové pozor, jo, pozor. Díky, Stando, oceňuji to. No, platí, že já nemám rád slovo pozice, jo.
z pozice je takový to, že se hledá na pozici kandidát, tak takhle to jako vlastně v těch, jo, není to moje filozofie, takhle to v těch projektech moc nefunguje. Samozřejmě máme nějaký pozice, které bychom chtěli obsadit, ale jak bych to řekl, ano, ty tam třeba jsou někde i vypsaný, ten web se teda bude i nějak aktualizovat a bude mnohem lepší a v blízké době, takže každý web bude jednou mnohem lepší. Jo, jo, ale teďka je to nějak na spadnutí. A zpátky k tomu, jo, pro mě třeba, když se někdo jako objeví, jo, a tímhle teda encourageu, kdyby někdo jako měl nějaký zajímavý skillsety, skoro jakýkoliv, prostě takzvaně, já tomu říkám prostě talentovaný lidi, kteří mají dost netriviální ten logicko-analyticko-inteligentní raw skill, to je prostě dost důležitá věc, aby se takzvaně s náma domluvil, jinak by nebyl šťastný, jako třeba v hematiku, prostě by se jinak nedomluvil s těma lidma, kdyby toho nebylo dobrý, a má nějaký třeba další skill a hlavně má chuť pracovat, deliverovat, jsou tam nějaké jako podstatné věci, jako že ty lidi jsou trustabilní, což je takový fráze, ale pro mě to třeba vůbec fráze nejsou, to je prostě samozřejmě nejklíčovější věc, aby se dalo něco dělat, že věci takzvaně fungují, že když se něco řekne, tak to platí, tak určitě encourageuju každý, ať se mě ozve, pak možná můžeme dát nějaký kontakty někde do odkazu, ne, to zvládneme, že jo? Určitě. No, skvělý. A jak já to nebo vlastně možná řekni rovnou mail, ne, kam mají napsat. Jo, to jsem zase nepřipravený, tak to je blbý, tak třeba můj mail je martin.kabrhel@matik.com, ale třeba tam napíšeme ještě nějaký name, to je na tady ten, vlastně to moc nechci mi zaspamovaný, já jsem nepřipravený, to je vidět, že jsem se na to vůbec nepřipravil, a to nevadí. Tak zpátky, a když vlastně nějaký takový lidi třeba dojdou a vlastně nevím úplně, co s nima, tak já třeba i osobně věnuju dneska hodně velkou část svého profesního času tomu hiringu, což jako zní taky, že to nějak mikromanežuju a tak dále, ale tam si vlastně myslím, že to je dobře. Jo, samozřejmě mám spoustu šikovných kolegů, kteří jako projdou s těma lidma taky jako nějaký, řeknu, nejméně desítky minut nebo hodiny podle toho, jak je to důležitý. Samozřejmě, když je prostě developer, tak typicky se s ním baví CTO a ne já jako primárně. Já ho spíš pak na konci pozdravím, jako když projde všema tykama a řeknu jako dobrý, nebo zjistím, jestli se, jo, třeba s ním udělám ten test, jestli moc nelže. Jo, jo, to třeba dělám, jako že se snažím poznat, jestli tam nejsou nějaký red flagy, ale to, co jako bych chtěl test, jestli moc nelže, jo? No jako jasně, jo, prostě řekněme, já jsem nějaký check toho, jestli neobjevím nějaký red flag, čeho si třeba kolegové nevšimli. Okay. Protože, jak se s ní na to ptal, já vlastně věřím, že nějaký ten skill mám, takže aspoň jako nějaký ty minuty nebo desítky minut s tím člověkem strávím. Já bych s tebe měl na pohovoru strach jak svině teda. Mělo, jo? No jasně. Takhle působím, jo? No. Já jsem přitom hrozně jako milej a no to jo, ale působíš jako, že do mě vidíš. Mm-hmm, jo, okay. Jako, že bych byl nervózní fakt z toho, že těch informací dávám třeba víc, než mám pod kontrolou. A to já vlastně řeknu, že je to dobře, že jo, protože jasně, a takhle, ale ne, no, nejenom pro mě, protože on to jako nebude pak fungovat v tom dlouhodobém ekvilibriu, to je zase k těm hodnotám, jo, takzvaně. Jo, pokud to není vyloženě špion, což se taky může stát, že by se někdo chtěl dostat jako dovnitř, jenom kouknout, co děláme a odejít, jo, tak pokud ten člověk jako bude takzvaně fejkovat svůj skillset, my ho na základě toho vezmeme, tak to samozřejmě dlouhodobě nemůže nikdy vydržet, jo. Což jako já se snažím třeba o to, aby ta fluktuace těch lidí byla minimální, mám rád dlouhodobý vztahy na všech úrovních a tak dále, takže to je tohle. A vrátím se ještě k tomu, co dopovím o tom, jo, že ta filozofie je taková, že prostě když se takzvaně někdo zjeví a vypadá zajímavě, tak třeba já vlastně toho člověka jako skoro po nějaký jako krátký době jako nějak jako otikuju a řeknu, no tak ten vypadá dobře, prostě ten je šikovný, talentovaný, třeba je to nějaký mladý kuk, co vlastně nic moc neumí, a pak už jenom přemýšlím, jak ho co nejlépe zutilizovat. A to teď nejenom jako, jo, zní to jako tak jako technokratsky, jako, jo, kde mě vydělá nejvíc peněz. Jo, v nějakém smyslu to platí, ale určitě i tak, aby třeba on tam byl nejvíc spokojený. Jo, že třeba ten člověk může dělat 4 různé jako pozice nebo věci a vlastně jo, ano, počítám, kde by to mohlo být nejlepší, kde jako ten přínos bude největší pro tu firmu nebo pro ten projekt, ale zároveň, aby to toho člověka co nejvíc jako jeho value stoupalo. Jo? Ať už z hlediska nějakého jako postupu, nebo že prostě ho to bude bavit. Jo? Já třeba si myslím, že dost důležitá složka, jako, já nevím, jak to mám říct, v užitkové funkci lidí, co si vybírají, co budou dělat, tak by mělo být jako zábavností věci. Jo, já třeba jako pro mě dost klíčový, aby mě jako, abych jako se každý den těšil do práce, tak jako nevím, jo, možná to lidi tak nemají, ale já si myslím, že to je jako klíčový pro spokojený život. Jo. A tohle to je ono. Takže vlastně jo, jsem jako, ne, že bych ho proti tomu, určitě obsazujeme i pozice, ale prostě platí, že bez ohledu na to, co máme napsané na webu nebo co tam budeme mít napsaný, tak platí, že když někdo jako třeba se mu i jako no, může líbit nějaký jako třeba můj projev, nějaký hodnoty, pokud se tady k něčemu takovému dostaneme, tak vlastně je to pro mě dobrý, je klíčový, aby tam byl i ten skillset, takzvaně, jo, nevím, jak to mám říct, ale já prostě nebudu patrně dělat stavební firmu ani dělat pizzerii, takže vlastně ten, kdo umí pít pizzu nebo prostě dělat dobře baráky a naprostý respekt vůči tomu, že ty lidi umějí, jo, to jako vůbec, to jako to, ale já vlastně pro ně nemám tu utilizaci, ale řekněme pro ty lidi, kteří mají tu brain power, nějaký tenhle ten talent, jako, že jsou schopní řešit projekty, deliverovat, nebo jsou proto prostě špičkoví matematici, použitelný třeba právníci, to je taky úplně nepoužitelný termín. Právníci jsou třeba hrozné jako kategorie. Máš třeba právníky?
No z toho svýho, jo. Jo, no já jich mám jako poměrně dost a některý jako rád je silný slovo, prostě jo, jsou tam nějaký světlý výjimky, ale jinak právníci jsou vlastně, jo, to je prostě hrozný, jo, ne, to je fakt hrozný, jako jo. Počkej, kdo je horší, právníci nebo účetní? Právníci, to jako stoprocentně, no. Účetní to je taková, no, to je jako normálnější profese, nebo jak to mám říct. Na právníky člověk musí mít, že vlastně lidi, co jdou dělat právníka, jak z principu už jsou nějaký, že jo, nějak postižený, já jsem taky nějak postižený, jo, ale prostě něco to o tom člověku říká a myslím co si, to o něm říká? No, to jako, to jsem, to nevím, tak jako říkám to anonymně, jako, tak se dotknu všech právníků. No, myslím si, že člověk musí mít jako, že jo, spousta lidí to dělá kvůli tomu, že to asi perspektivní kariéra, to vypadá v nějakém rankingu jako toho, co se dá dělat, což samo o sobě je, že to teda, jako třeba ty lidi chtějí být nějak ambiciozní, nevím, vydělá nějaký peníze, nic proti tomu úplně v pohodě, ale myslím si, že vlastně třeba když člověk ví, jak fungují tady, jo, nechci tady moc do politiky, ale nebo do toho, jak funguje soudnictví, ale vlastně skoro každý vidí, že to nefunguje moc dobře. To jako je triviální říct, jako tady ta kritika je triviální, asi se na ní shodnou všichni v hospodě i tady jako jakýkoliv intelektuálního nebo i neintelektuálního stolu, ale prostě platí to a vlastně jít se do toho jako brodit, chce jako jistou míru nějaký trošku jako hroší kůže nebo prostě člověk musí to a spousta těch věcí prostě člověk musí obhajovat v kauze nějaký hajzlíky, prostě který evidentně, jo, prostě vím, že mám klienta hajzlíka, že je to vypočítali hajzlík, no mě by to prostě vůbec nebavilo. Jo, jako já nevím, jako jestli by to bavilo. Jo, takže člověk musí mít takovouhle věc, samozřejmě když pak si to vlastně nějak vybuduje, jak si i ty klienky ty může nějak trochu vybírat a může to třeba dělat víc eticky, bych to nazval, ale prostě obhajovat hajzlíky a teď nemusí to být nutně masový vrahové, ale prostě někoho, kdo chce někdo někoho podvízt a zneužije to, že tam zapomněli do smlouvy napsat dvě slova a teďka jako ho kvůli tomu zažaluje a prostě chce, jo, a pak se to někde setluje. Jo, mě prostě, jo, mě to přijde jako negativní energie, vůbec bych se takovým nová věcma obecně se tomu snažím vyhejbat, z nejhoršího něco odepíšu občas, jo, prostě, jo, je to jako pain, no. Takže vlastně třeba, jo, pro mě třeba jako, skoro bych řekl i někdo jako s hodnotama, jako rozumnejma, právník neskažený je prostě jako poklad, jo, a musí být samozřejmě zase profesně schopný. Takže po té, co jsme tady právníky zhejtili, tak teď říkáme, ale že vlastně hledáš nějaký. Určitě, to určitě, no. Jo, ale jak říkám, musí to být prostě takový, že ty lidi, no, nejsou spíš v tom standardním, protože prostě pravdu jako, no, ten standard není moc dobrý, no. Poznal jsem prostě spoustu těch právníků a je to, no, není to prostě úplně ideální. Řekněme, že vlastně je to podobně jako pracovat pro banku a pro pojišťovnu, to je taky úplně hrozný, jo. Ale takhle za chvilku bych tady zhejtil všechno, tak já budu pozitivní. Je to prostě složitý, no. Hele, když se ti přihlásí třeba 100 lidí, tak kolik z nich má pro tebe nějakou hodnotu? Kolik je vlastně schopných lidí, jo? Tak to je docela hezký, tak já na to použiju sample, on je docela velký, takže je to dobrý. Já jsem vlastně před asi rokem a fous byl u kluku u kulatýho stolu, u Martina a Patrika a tam jsem vlastně taky něco takového říkal a po tomhle tom rozhovoru se mě ozval docela dost lidí, tím bych chtěl klukům ještě jednou poděkovat, že to vlastně nějak relativně slušně zafungovalo, že jo, a přišel mě nějaký čtyřciferný počet jako e-mailů nebo takových věcí a že jo, prostě automaticky platí, že prostě lidi jsou hrozně nesoudní, to taky nevím, jestli není tajemství, ale je to tak. To znamená jako, nevím, skoro 90% jako je rovnou jako na zahození, protože ty lidi jako napíšou mail o jedný větě, no ahoj, viděl jsem to, když bys chtěl, něco bych rád dělal, tak se ozvi, no tak jako, jo, tak prostě, jo, a když vezmu ty seriózní, což bude tak ta desetina, takže nějaký stovky, jako který třeba byly, tak řeknu, nevím, třeba, no, 200-250 jako věcma, třeba z toho jsme šli jako sám jsem tomu věnoval čas i s kolegama jsme jako prošli a vytřídili jsme, jo, myslím, že tím jsme se zhruba tak ozvali, protože to dávalo smysl, že teda dali dohromady rozvitý souvětí a jo, takže tam byl potenciál, že to může být někdo, koho hledáme jako minimálně v tom komunikačním skillu, jo, tak jsme se takhle ozvali, no a abych to jako řekl, no, nějakým jsme s nima třeba napsali, že hele, teďka jako takovýhle skillset nehledáme, nebo prostě seš moc seniorní, nebo nevím, jak to mám říct, prostě nedává to smysl. A řekl bych třeba desítky, možná to bude třeba přes 100 lidí, jsme s nima minimálně zavolali s nějakou, jo, něco takového. Já bych řekl tak 70 lidí, že jsme se s nima potkali, což je docela jako dost velký číslo. A teďka to řeknu teda tu selekci, to úspěšnou a platí, že jako asi no, z tady toho třeba, no, nějaký malý dvouciferní číslo jako z toho zůstalo, že třeba 10 jako, jo, takovýhle malý teda dvouciferní, jo, a z toho třeba, jo, ano, nějaký jsou, no, takže takhle to se to prosilo, takže já nevím, nějaký 2000, pak 250, pak teda, nevím, 100 něco jsme se bavili, 80 bylo někde na pohovoru a 10 třeba zůstalo. Takže z 2000 mailů jako 10 lidí prošlo třeba, tím filtrem. Třeba, no, jo, a teď řeknu, a mezi nimi třeba dva jsou jako vlastně třeba, nevím, 2-3 budou nějaký jako top pozice docela, že vlastně takový lidi bych platil zlatem, takže ještě jednou klukům děkuju. A druhá věc je, jo, a těch 7 jsou prostě nějaký velmi šikovní lidi, kteří prostě zutilizujeme a je fajn a takový umím
umím najít asi, jako, i kdybych se snažil, tak je najdu, ale vlastně jako fajn a třeba říkám to sedlo i třeba z hlediska nějakého toho, jo, nějaký ty filozofie, nějaký dlouhodobosti, ty hodnoty, že jsou to fajn lidi. Jo, prostě, jak bych to řekl, je to, myslím si, že to je důležitý, jako, jo, ty mezilidský vztahy jsou samozřejmě klíčová věc ve všem. Já jsem někde četl, že snad Elon Musk se na pohovoru ptá lidí na to, jakou největší chybu v životě udělali. Něco takového, jako, víš, takový ty chytrý otázky. Jo, co určitě, no. Máš nějakou svoji jako chytrou otázku? No, a teďka ho nepropálit. No, právě, já řeknu první, tak nebudu to pouštět, že jo. Já mám spoustu jako awkward otázek, skoro. Já se s takhle vlastně můžu veřejně omluvit. Kdybych jako někoho dostal na jako do rozpaku, jo, tak se omlouvám, nemyslím to tak. Ale ptám se na takové jako divné věci, jo, a vlastně mě zajímají reakce těch lidí a souvisí to přesně s tím, jak jsme na začátku se bavili, že vlastně mě moc nezajímá odpověď na tu otázku a zajímá mě styl a to, jak ten člověk je schopný na to, a jestli se vlastně zarazí třeba při té divné otázce, jo, nebo to jako odpoví rovnou spontánně, jestli takzvaně má něco co skrývat, hodně přemýšlí o tom, co říká, jo, to je mnohem cennější. Takže já se vlastně ptám třeba na věci, které mě tolik nezajímají, vlastně mě nezajímá, co řekne, ale zajímá mě styl, jak jim to řekne. Mm. Takže toho jako používám poměrně hodně a otázky, no, určitě platí, že jo, Elon má nějaký oblíbený úlohy, že jo, s tím provázkem kolem země koule a takový, to je profák. Tak já mám taky spoustu oblíbených úloh, ale nebudu je spíš jako profákávat. Někdy občas dávám něco někde na nějaký svoje Instagramy a takový, že tam dám občas nějaký úlohy, které už mám právě moc opotřebovaný, tak už je dám veřejně, takže tak, ale že bych měl něco jako jeho zdrcujícího, asi ne. Ale jsem prostě schopný se zeptat lidí, já nevím, tak já řeknu, a ti je to nějaké zábavný trošku. No, tak třeba nějaký člověk, to je docela zajímavý. No, asi to takhle řeknu. Nějaký člověk se mě svěřil, a to není vlastně moc směšný, se mě svěřil o tom, že se pokusil o sebevraždu během pohovoru. Okay. Jo, prostě měl potřebu mě to říct. Asi jsem se na to, než bych se ptal jako na tuhle otázku. Ne, že během toho pohovoru se pokusil o sebevraždu. Ne, historicky, jo. Vlastně. No a já jsem byl takovej s energií, ne jako dneska, tak jsem byl takový rozjetý, jak říkám, a jakým stylem? Jo? A teďka on jako se zarazil, ta otázka je asi divná, ne? Jako je divná ta otázka, nebo přijetí divná, nebo ne? Já vlastně jsem se ho zeptal, jestli se jako pokusil oběsit, otrávit nebo utopit. Přijetí divná tak ta otázka jako, ode mě? Je trochu awkward asi, ne? Je, ale taky by mě to zajímalo, že? No dobře, tak já jsem se jako tak spontánně zeptal, on se trochu zarazil, pak mi to teda řekl, jako to teď nebudu jako publikovat, nebo to není zajímavý, ale no takže třeba takovýmhle stylem jsem schopný jako ty lidi se ptát. A tady řeknu dokonce, no to bylo spíš takový spontánní, ale i tak je zajímavý, jak na tady to ten člověk jako zareaguje a tak dále. No. Mm-hmm. A není to ještě abych teda jako nevyplašil ty lidi, není to o tom, že bych jako s nima chtěl nějaký psychologický betly, ale je to spíš, určitě platí, že třeba ty lidi jsou spíš překvapený, jak je to uvolněná atmosféra, třeba jako jo já opravdu jako hodně jako žertuju a směju se a snažím se ty lidi dostat do nějaký pohody, protože určitě platí, že tam třeba přijdou že přijde 20-letý klučina, který třeba vlastně se mu to líbí a třeba si zjistí i nějaké informace o tom, co děláme a že by to mohlo být cool, no tak je trošku třeba vystresovaný, protože by se jako chtěl kvalifikovat, když to řeknu jako a třeba s náma nebo se mnou spolupracovat, tak je z toho vystresovaný, tak já ho spíš jako většinou jako uvolním do těch 10 minut, jo, ale samozřejmě je to typologicky osobnost od osobnosti a není to jako, že se ty lidi snažím stresovat, ale jo, určitě se občas ptám na divný věci a je to občas zajímavý a je to úsměvný. Já můžu prozradit jeden bait, co jsem dělával, když jsem někde seděl za tou druhou stranou stolu a já jsem lidem nějakou podstatnou informaci neřekl. Mm-hmm. A pak jsem se jich ptal, jestli se chcou něco zeptat a čekal jsem, jestli jim to dojde, že se na to určitě mají zeptat. Jako. Určitě. To je taková jednoduchý fígl. No. Tak na to já řeknu, to já vlastně jako všechno vím, takže to jako tady to je prostě taková jako základní škola toho, takže jako díky, takže ale je to pravda, určitě jo. Tak to já mám teda i něco ze střední školy nebo i z vysoký takový finty. Já vlastně nevím, jak to. No, asi se o tom nemusíme moc rozepisovat, jsme u toho tématu jako hodně. Tohoto samozřejmě platí, je to i o tom, jo, třeba jsou takový, dobře, tak řeknu zase něco základní jako školy v tomhle smyslu, no, že jo, člověk třeba může zazdílet nějakou informaci a pak řekne něco, co je v kontradikci s tím, jo, nebo a pokud se ten člověk nezarazí, tak je vidět, že buď neposlouchá, nebo mu to nedochází. Jo, řeknu prostě A a za chvíli nějakým náznakem řeknu negaci A. No tak třeba jenom hlásím, když toho třeba bys mě tady udělal v tom rozhovoru, tak můj mozek jako se hroutí, jako jo, to jako můj mozek nedává, když jako ne, že bych chtěl být nějaký to, ale třeba že nám se to hodně stává, že jo, že ženy občas jsou třeba jako nelogický a prostě řeknou A a za 10 minut negaci A a jsou v pohodě.
Tak já třeba z toho v pohodě nejsem, jo, takže jo, a vlastně pro mě je třeba důležitý, když ty lidi, protože ta jako tady ta logická konzistentnost je pro mě velmi důležitá, protože je to ta klíčová, jedna z klíčových složek té inteligence, tak pokud ten člověk jako nezareaguje na to, že je někde očividný spor, tak jako samozřejmě to je nepříjemný, no, nebo no takže, to je dobrý triček, ale jako to je dobrý triček, no, ale tak jako je za základní, to se jako to ještě, někde ještě teda jeden triček prozradím, a to se netýká úplně pohovoru, ale spíš social obecně, říct ověřit si, jestli člověku můžeš důvěřovat tím, že mu řekneš nějakou klidně i vymyšlenou, ale nějakou jako bombastickou věc. A pak čekáš, jestli to k tobě dojde, jako z nějaké jiné strany. Určitě, jestli jasně, ten člověk to vykecá. Hele, a my jsme vlastně neřekli celou dobu, pokud by s tebou někdo pracoval, tak kde bude pracovat. Ty máš firmu Ematic, ematic.com, a hele, já to zkusím říct za tebe, a když tak ty mě opravíš. Jo. Vy jste firma, která dělá analytiku toho, jakým způsobem se bude vyvíjet vývoj nějaké hry, třeba včetně počítačových her, a tyhle ty data o tom vývoji té hry, myslím, když hrají jako lidé profesionálně někde, tak potom prodáváte sázkovým kancelářím. Tak, tak a teďka mě opravíš, že jo? Takže jasně, to souvisí ještě s těma našima nedokonalýma stránkama, ale já to prostě řeknu jako nějakou jednou rozvitou větou. Jo, Ematic je datově analyticko-tradingová firma, která, jo, ty slova můžu vysvětlit, ale ano, tak datová analýza, no, máme nějaký data, které používáme na to, aby jsme z nich takzvaně vygrabali nějakou informaci. Typicky to jsou nějaké pravděpodobnosti, takže to je tohle, analytická. Potom se děje to, jo, je dobrý říct ten field. Field dneska je, že to je převážně sport. To znamená, nás zajímá sport, cokoliv se děje ve sportu, jo, kdokoliv s kýmkoliv hraje Federer s Nadalem tenis, nebo nějaký dva kluci kuličky, nebo šipky, nebo třeba šachy taky. Šachy, Counter-Strike, MMA, koňský závody, nevím, cokoliv tě napadne. Piškvorky v tom není moc, jo, musí tam být ta profesionální competition, že jo, protože ano, souvisí to s tím, že dobrý je, když se tam vlastně, jo, to jako lidi, někteří vědí, někteří ne, ale vlastně řeknu, jako velká složka attention sportu, jo, proč lidi followujou sporty, kromě toho, že prostě otcové naučí syny chodit na fotbal, jo, což jako je to pěkná hra, tak se na to prostě koukají, nebo na jakýkoliv jiný sport, tak vlastně lidi, kteří na to koukají, tak hodně velká část těch lidí, co to sleduje, tak si na to buď čas od času nebo pravidelně vsadí. Jo? A já to dokážu pochopit, prostě člověka to potom víc baví, když ví, komu přesně fandit. Pokud, že když někdo fandí celý život Spartě, tak prostě bude fandit Spartě, ale když hraje třeba, kde se podívá na špičkový fotbal na Manchester United s Chelsea a nefandí ani jednomu, a když si vsadí na Chelsea, tak najednou fandí teda tý Chelsea a je to prostě mnohem víc exciting. Jo? Takže když vlastně ty peníze v tom sázkovém biznisu jsou jako velký, tak vlastně ten sport je pro nás zajímavý. Je to takhle jako dost oportunistický, jo? Protože to, co my teda děláme, vlastně můžu říct, co je náš jako produkt, že vždycky se říká, co ta firma má za produkt, tak u nás to jsou vlastně pravděpodobnosti. Jo? To, co my umíme dobře, je spočítat pravděpodobnosti toho, co se v těch sportovních zápoleních stane. A jako real time, během toho, co se to děje? Ano, ano. Jo? Zase lidi, co rozumí trošku sázení, tak takzvaně je pre-match alive. Co to znamená? Pre-match znamená, než se to rozehraje, jasně, tak tam jsou nějaké pravděpodobnosti, které jsou spíše lehčí spočítat než ty live, ale dneska asi 80% něco třeba objemu sázek, který probíhají, tak probíhají v live. To znamená, lidi sázejí v průběhu toho, že koukají na ten zápas a teď se jim zdá, ten Federer teďka kulhá, to by mohl odstoupit, tak vsadí na to outsidera a takovýhle věci. Takže tady kluci hrají hokej, vy na to jako nějak koukáte, analyticky to rozebíráte a dokážete říct, s jakou pravděpodobností se ta hra bude kam vyvíjet. Kdo vyhraje nebo kdo dá příští gol a tak dále. A je to hodně o těch datech, jo? To znamená, koukat je spíš jako už takový méně efektivní, když existují i přenosy, které jsou dostatečně rychlé, je to hodně o té rychlosti, že ten přenos má nějaký zpoždění, typicky několik sekund, to má za realitou zpoždění, takže k tomu se používají, jo, to teda jsou specializované firmy, které takzvaně scoutujou, jo, že mají na fotbalovým utkání prostě člověka, který real time prostě takzvaně někde mačká do nějaký apky, to co se děje na tom hřišti, nebo mají ty fotbalisti nějaký čipy v kopačkách, nebo koně mají na kopitech čipy a prostě se monitoruje GPSkou jako kde jsou a podobné věci, takže to jsou ty data, takže my většinou tyhle ty data berete, tak my většinou v ty data vlastně naintegrujeme, jo, my jsme hodně ta technologická firma, takže naintegrujeme je k sobě a z nich pomocí nějakých modelů vyrobíme ty pravděpodobnosti, to znamená, který ten koník doběhne první, kdo dá příští gol v tom fotbalovém zápase nebo v těch e-sportech, kdo vyhraje nebo kdo cokoliv udělá, jakýkoliv eventy.
To je zajímavý, protože u těch e-sportů, u těch her, co jsou na počítači, tak tam předpokládám, že těch dat tak máte jako násobně víc, určitě, než tady u fotbalu, byť tam můžete mít čipy jako v kopačkách. Určitě. Platí to, že vlastně e-sport je profesionálně hraní počítačové hry, což je teda jedno z témat, který nás hodně zajímá, tak platí, že tam jsou ty data vlastně available jako vlastně z toho serveru, že jo, herního, kde se to prostě odehrává, což jako krásně jako zjednodušuje práci tady těm datovým filmám. Je to určitě přesnější, je to rychlejší a tak dále. S těma datama se různě nějak obchoduje prostě a podobně, jo, takže mají samou sobě nějakou hodnotu. A ano, je to tak. Nicméně třeba, co je zajímavé, že ty hry jsou třeba na modelování jako některý, jo, zase musel bych jít do detailu, ale prostě namodelovat Dotu nebo League of Legends, co jsou nějaké tyhle ty hry, tak je třeba, řekl bych, ne řádově, ale skoro řádově těžší, než třeba namodelovat fotbal. Jo, prostě. A je to teda i o tom, že fotbal už se modeluje, i akademický papery už existují od 80. let. Jo, prostě to normálně jsou lidi i jako v researchi, v akademii, prostě matematici, kteří tyhle ty věci řeší, kdežto ty sporty jsou hodně mladý. Takže proto je to jako těžší a je tam vlastně jednodušší to vylepšit o hodně. Jestli jsi někdy zkoušel počítat karty v kasínu? Tak já jsem vážený klient jako v takových jako podnicích. Když teďka uděláš nějakou sázku na ruletu, tak ti můžu říct, kolik v průměru tou sázkou prohráváš peněz. Což teda pro většinu pokrových hráčů je strašně nebezpečný. Teorie velkého třesku, znáš to, jo? Viděl jsi to někdy, jo? Pak se to dokonce matematicky dokázalo. Uděláme takový experiment, jo? Dej mi dvě karty. To pětka a devítka v barvě srdcová. To je o nějakém levelingu, jo? Kdybych věděl, jaký to je levák, tak jsem samozřejmě teda řekl, že ne. Sleduješ, co se děje na trzích? Hejbnout cenou Bitcoinu není zas tak složitý. Zaznamenal jsem teďka třeba i youtubery, samozvaný investory. Pak tady máme komentátora Radovana Vávru. No. Co říkáš na jeho jako investiční vlastně rady?